Červen, sluníčko, španělský tanečnice, letní vánek. Jo, uděláme večer pořádný hip-hop. Hej, tohle nemůže. Dá se říct, že celý její tělo je prostě k dispozici na pronájem. Kámo, ty jsi nejhorší na světě. Čau, vítám vás u nového videa a dneska jsou tady prank cally, takže budeme ukazovat, jak umíme volat. Má call centrum. Je to tak, call centrum, takže zdraví vás Práža, Erik, George a Jarda. Jarmila. Takže, co dneska budeme dělat? Já mám tady připravený... Hele, začnu asi já, dám první call. Takhle, abych to úplně upřesnil, tak já mám připravený pro všechny tři, komu budou volat, co mají říct a tak dále. Je takhle, aha. Pro mě jsi připravil ty, takže mi řekneš, komu budu volat, co mám říct. Já mám ti to říct už teďka. No, pojď. Takže Práža bude volat Reginaldovi. OK. Víš, že to je? Vím. A budeš po něm chtít hudební produkci, protože ses dozvěděl od kamaráda, že dělá super beaty a budeš chtít něco bumbepovýho, hiphopovýho, prostě starou tak klasickou. Tak počkej, já to musím napsat, počkej. Řekni, že děláš finančního poradce a že jako máš lové, ať se nebojí. Hej, OK, ale nesmíte se fakt smát, jakože, protože já to budu mít na repro. První call, jdu volat Reginaldovi, jdu prostě udělat youtuberský track. Prosím. Ahoj, tady Práža. Čau. Hele, prosím tě, já jsem na tebe dostal číslo od Erika. Protože já jsem teďka s ním řešil, že chci jako udělat jako nějaký youtuberský track, nějaký boom bap právě, že bych dal. Jasně. Yes. A on mě tě právě poradil na hudbu, že dokážeš jako udělat beat a tak. Jo, jasně. Jo, nějaký jako old school, jako starou klasiku. Okay. Jo, že nechci žádný ty nový, jako oni to, ale chtěl bych právě něco jako staršího, no. Prostě jako právě hip-hop. Chápu, ale můžeš mi teda něco poslat, teďka jsem uprostřed něčeho, že bychom se zavolali třeba zítra odpoledne. Aha. Hele, a takhle, hele, klidně jako můžem. Jenom jestli by to šlo jako do konce týdne, kdyby to mohlo být hotový, protože nechci na to, než bych jako na to chtěl úplně tlačit, jo. Ale on dneska teďka ten old school nikdo moc jako nedělá, takže bych to chtěl prostě vydat co nejdřív. Jo, jasně, no tak hele, tak to si myslím, že nestihnu. Myslíš, že ne, jo? To si myslím, že asi nedám, protože toho mám fakt docela. Yes, a kdybych ti zaplatil víc, jakože prostě, že bys to upřednostnil, nevím, bych chtěl třeba dvojnásobek, já nevím, třeba 20, 25, zabít jakoby. A za, no teoreticky nahrání, ale to bych si dokázal zvládnout nahrát jako i jinde, mě jde hlavně o ten beat právě. Protože prostě, jo, něco fakt hiphopovýho, prostě starou klasiku, no. Zavolujeme se teda zítra, okay. Asi by to šlo. Yes, yes. Já, ale teďka jsem fakt čekám, teďka hele, kolik bys chtěl, kdybych prostě chtěl, že bychom na tom aspoň dneska začali jako dělat? Protože já to fakt chci jako dodělat co nejdřív, víš, takže jako, nevím, 40 třeba. Ale tak to bychom zvládli jako určitě za tolik, a to je zase zrovna. Já vím, ale já to fakt chci hned, protože prostě ten hip-hop nikdo nedělá teďka, oni všichni, tam všichni teďka každý zpívá a prostě, no, teďka víš co, on tam všichni zpívá, já říkám, prostě chci to posunout na další úroveň, no, ten CZSK tady. Prostě stará klasika, no. OK, chápu, no, ale já nevím, v kolik mě dneska skončí session, no, to je ten problém, že právě. Yes. Ale možná bych se k tomu nějak v noci dostal. Jo, uděláme večer pořádný hip-hop. Yes. Jakože bys chtěl dorazit, ty. Já klidně se stavím dneska, víš, co dáme, starou klasiku, bumbe. A tak kdybys to jako rozdělal a já bych přišel jenom koukal. Já právě potřebuji jako teďka dělat nějaký věci, který... A co kdybych šel s tebou na ty věci? To asi ne, kámo. Ne, jo. Ty vole. To asi ne, já se všem právě s někým. Aha. Yes. A točíte s ní jenom mé starou klasiku, jo? Nebo děláte nějaký nový? No jako... jsem to dojebal už. Sorry, my si děláme prdele. Jsem tady Erik je vedle mě. Čau, bro. Ale dobrý, ne? Zajebost to. Tak jo, takže úspěšně. Takže další, kdo půjde? Druhý, kdo půjde, tak je Erik. Neboli Refuf. Reful. Neboli. Refu. Zavolá Kubovi Děkanovi, jestli by s ním neudělal nějaký letní hit z Malediv.
A celý to platí Big Shock, takže nemusí jako nic platit, Big Shock dává spolupráci. Akorát Big Shock tam má jedinou podmínku, že celý klip musí to být v plavkách. Hej, ale to je hnus tím, že on si prostě tam fakt pojede. On bude pak zklamaný, že to nedopadne. A musí... Řekneš mu to na konci toho byt. Jo, řekneš mu to na konci hovoru jako já. A musíš ho jakoby nějak prostě vyhrotit. Hele, máme něco, co by v tom hovoru, že v tom hovoru musí říct? Je, dal bych, to no, jsou tak, dobrý tak věci. No, to jsou dobrý věci. Tak co by v tom hovoru jakože mohl říct? Napiš Škubánek třikrát. Kubánek? Škubánek. Škubánek. A jako jak? Se mnou polo, tak Škubánci. Dal bych tam... Sluníčko, aspoň desetkrát. Jo, sluníčko, desetkrát, tak jo. Dej mu tam letní vánek. Úplně. Letní vánek, třikrát. Hej, tak bude sluníčko, letní vánek, Škubánky. Třikrát a španělský tanečnice dvakrát. Hej, a jednou se pořádně zakoktat. Ano, bráško. Ahoj, bráško, máš chvilečku? Hele, prosím tě, mě se ozvali dneska z Big Shocku a chtěli po mně letní hit s nějakým jako zpěvákem na refrénu a s tím, že by to ale bylo jakoby hodně speciální, protože by to bylo na Maledivách točený, all inclusive, všechno úplně jako v nesmyslu, chápeš, prostě sluníčko. To je bomba, já jediný, co bych potřeboval, tak na to myšel, protože já mám na koncert, ty už letě. Jako takhle, na rovinu, jestli tam poletíme, tak já i ty, my budeme úplný Škubánci opalovaný, jako, to bude nesmysl, to bude jako nesmysl, ale hlavně tam jde o to, že na Maledivách, letní vánek, sluníčko, španělský tanečnice, prostě fakt to bude bomba. A hlavně, co je úplně nejdůležitější, že oni to jakoby celý platěj. Ještě je tam jedna podmínka, ale to nevím, jako co na to řekneš. Mně se teda do toho moc nechce, že já se jako necítím v tom úplně komfortně, ale museli bychom být v plavkách celou dobu v tom klipu. Protože to prostě má být nějak... Ale počkej, brácho, počkej. Dali by nám na to, jakože ten celý klip by zaplatili dvoudenní dovolenou a plus bychom za to měli jako i nějaký prachy. Takže prachy, sluníčko, letní vánek, španělský tanečnice. Já si sežeru nějaký neoprén, ne? Ne, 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 to ne, ne. Ne, tak počkej, jako takhle, mě řekli, že ono to jako v rámci reklamy, ono to pak bude běžet nějaký snad v televizi nebo co, a že by teoreticky mohli jako na to dát nějaký cash. Já jsem jim říkal, že prostě, že mi se nechtělo jakoby do toho jít do půl těla, ale kdyby nám každému dali třeba jakoby 40 navíc, ještě cash, tak dělo ne. To musíš prostě dát, brácho, to fakt bys nebyl kámoš, protože jako chápeš, můžem to jako nafingovat, chápeš, že budeš třeba v moři, že třeba půjde vidět jenom jakoby krk. No jako takhle, já jim musím zavolat teď, takže já bych potřeboval vědět, jestli to dáš nebo ne. Jako mě by se hodil spíš jako červen třeba jako někde, že tam mám docela volno. Takže červen, sluníčko, španělský tanečnice, letní vánek. A červen a pak nebo září třeba. Okej. Takže... Tak... Ty děláš, ty dáte si se vyprdel z jednou psa. A dal bys to nebo ne? Ty vole, dal bych to. Za to může Práža. To my jsou Práža, bráko. My točíme prank call na YouTube, že jo? A měli jsme jakoby, nebo dostali jsme každý za úkol něco a já měl za úkol tě pozvat na Maledivy a natáčet do půl těla a zopakovat třeba milionkrát letní vánek, sluníčko a španělský tanečnice a ještě jsem se měl zakoktat u toho. Dobrý, ne? Dobrý, no, tak já to tady řeknu. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Takže Jaroušku, budeš volat jedný slečně, bude to Michala Hort, účastnice Love Islandu a zpěvačka a ano, ale počkej, co jí řekneš? Řekneš jí, ahoj Míšo, nevím jestli mě vůbec znáš, upřímně vyscreenoval jsem si tvoje číslo z Erikovýho telefonu. Důvod, proč ti volám, je ten, že jsem prostě nechtěl riskovat Instagram a chtěl jsem, aby si slyšela můj hlas. Hej, tohle nemůže.
neřeší, dej mi šanci. Tak jo, takže ještě... Hej, tohle si nemohu dát na mě. Hej, už mi musí říct, abyš přišel moje srdce brečí za tebou. Ne. Hej, tohle si nemohu dát. To musí vážně, musí říct, že chceš dej mi šanci. Musí říct, že jsi vyskrýnoval moje číslo, že jsem, že se zbál mě zeptat na to. Tak jsi to vyskrýnoval. Hej, tohle to nemůžeš, tohle nemůžeš. Můžu. Ale a jenom jednu věc bych tam dodal. Jako? Když tohle jakoby projde. To neprojde, teď vám nezavěsí telefon. No dobře, ale pokud ho nezavěsí, tak aby tam zaznělo, že by si chtěl víc to snídaně. To je moc. No, ale počkej, to si... A tohle nemůžu, jo, vole. Ne, jo. Ne, Eriku, ty vole, to nejde, kur... Vole, to je hrozný úplně, kámo. Co to mám ještě ukálo? Ty to dáš. Halo, halo, Míšo, to jsem já, Jara Olach, já nevím, jestli si mě pamatuješ? Ne, odkud máš mi číslo? Právě teďko mi se... Já bych se to chtěl říct, protože se stala taková věc a mě se nechtěně... Nechtěně, jsi mi zavolal. No, úplně, by se mi to vytočilo, vyskrinovalo nechtěně. Ale jo. Já jsem tě nechtěl otravovat, samozřejmě. Chtěl jsem se zeptat, jak se máš. A... Ne, to je všechno. Jasný. To nedokážu. Ten dělení asi, ale to není takhle, jak to vyzní, že jo, hlavně. Já ti volám hlavně kvůli hrozně důležitý věci, promiň, že se takhle, jakoby... Já to nevydržím, vole. Dobrý, já si to řeknu, já. Míšo, Ne, už to je trapný, hele, prosím tě, to... Já to nedám, vole. Směj se tady, jak jsi hrozně sympatická holka, rád bych byl, kdyby si snídala vedle mě každý ráno. A jaký děláš snídaně? Hele, výborný, strašně dobrý, dělám vlastně, suprový vajíčka se slaninou a s cibulí. Dávám tam tu cibuli schválně, protože tomu dodá tu chuť. Ne, ale ona dodává chuť těm vajíčkům, ona nejde cítit pak z pusy. Volám ti kvůli tomu, protože děláme... Už si to můžu říct? Míši, promiň, hele, já jsem tady to... Miško, ahoj, RF je u telefonu, já to musím říct za něj, že on je stydlivej retard, víš co to mělo být? My jsme dostali za úkol prankoly a měli jsme vždycky někomu zavolat a já říkám, já jsem to zadal Jardovi, protože on samozřejmě ví, že jsi nádherná, krásná holka vedle, který prostě jsou frajeři nervózní, což se teďka potvrdilo. Potvrdilo. Nebo schopný ani mluvit. A já jsem mu řekl, ať ti zavolá, ať řekne, že si vyskrýnoval moje číslo, že se ani jako neptal na číslo, že si ho vyskrýnoval. A že tě chtěl jako, že tě měl zbalit po telefonu a pozvat tě prostě na snídaně. Já ti zavolám zítra. Hele, každopádně rád jsem tě slyšel, hrozně se omlouvám, jestli jsem ti nějak narušil den, ale měj se krásně, já doufám, že jsi zasmála tak jako my. Jo. Tak děkuju. Tak to jsem rád, tak se měj krásně, všichni tě tady pozdravu. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Papa. Pa. Ahoj. Píšel jsi? Hrozný, ty vole. Ty jsi úplnej idiot, ale úplnej. Jak se posímám? Já co mám dělat? Vole, ona ještě jak mě si děláme. Jo, my ty vole. Už to mám říct? Ty píš***, ty jsi tam úplně jako píš***, že jo? To je nejhorší píš***, že jo? Máme tady čtvrtý prank call, přichází na scénu George. Kdo to neví, tak George chodí s Nikčou. Zatím. Nikča chodí se mnou. Jo, takhle. George má za úkolí zavolat, že... V práce mi to nezvedne. Jakoby zprdel, ona dělá tu, že jo, instrumentářku, ona teďka dělá rovnátka, kámo. Jak do 9 do večera, no, jakože fakt, tady, fakt bez prdele, fakt, ty čumu se vypsal, ani mi čumu vidíš, ani si nezobrazal stále. Tak když jsme zavolat a uvidíme, jestli ho zvedne nebo ne. Zkusíme jí zavolat, když ne, tak vymyslíme něco jinýho. To dělá zuby, no. Schováme si to do příště.
příště nehraju. Já vůbec. Já příště mě bolí břicho. Hej, tak dejme to, ne? Ať to byla někam erotický služby. Jo. To by na to kurule. Bych chtěl dát někoho známýho. A protože to bych si chtěl nechat na příště. Ano, za sebou. Tak počkej. Počkej, a co třeba ty? Tvoje kamarádka ta z Oktagonu. Kundosaki? Kundosaki. Klidně, ale co bývalo? Že bych chtěl dát svůj starou na tancování do Goldfingeru. Ale tak Kundosaki je dobrá. Já bych dal tu Kundosaki. A co jí řekne? Ale že bych tam dal svůj starou a že bych chtěl jako pást jako, jako kurvu. Myslíš, ne, že se prostě začal s frérkou, s kterou si rozumíš, že prostě... A co když se zeptá, odkud má to číslo? Od tebe. OK, tak jo, řekni, že se známe. Jak se jmenuje křesně normálně? Kateřina. Kateřina. Řekni, že se začal chodit s frérkou, která úplně není tak... Finanční problémy. A má finanční problémy. Jo, že máte finanční problémy, jo. Kámo, skrz to... Skrz čum a nemohl spíš říct jako něco, jakože... Třeba, ty vole, jak to mám říct? Aby to bylo víc příběhový, jakože... Ne finanční problémy, že... Můj nejlepší kamarád má třeba jakoby přítelkyni a ta, že má problém, nebo jako... Ne, tvoje. Okay, ne, okay. Řekni, co, čum, řekni. Ahoj, Kateřino, stál jsem na to číslo od Práži. Bohužel se mi stalo s mojí přítelkyní, že nám přišly exekuce 4 teďka velký, že to potřebujete zaplatit. Takže George volá Kundosaki s tím, že má se svojí přítelkyní finanční problémy, mají 3 exekuce a přítelkyně má zkušenosti s tancování na výloze v Bílině. Kompletně celý její tělo je k dispozici na pronájem a není k***a, protože to dělá pro George. Ahoj Káťo, tady je George od Práži, prosím tě, já jsem ti chtěl zavolat s takovou prozbičkou, protože vím, že jsi vlastně, jakoby, viděl jsem, že jsi dělala vlastně v Goldfingeru, nebo tak, a prosím tě, já jsem se prosím tě teďka dostal do takových finančních problémů, protože na mě byly vystaveny nějaké exekuce, já jsem prostě z toho úplně v prdeli. A moje přítelkyně se mi vlastně jako nabídla, že by mi trošičku jako finančně pomohla, protože ona je prostě šikovná, ona dřív právě jako tancovala, právě dělala pool dance a dělala právě jako i striptease, což je jako dobrý, že má jako nějaké zkušenosti. A tancovala právě třeba ve výloze i v Bílině a jako měla fakt dobrý ohlasy, tak mě napadlo třeba, jestli by nešla jakoby hodit k tobě do toho Goldfingeru nebo tak, víš, že ona by mi chtěla pomoct právě takhle jakoby, no. Pohodě, když chceš pát svoji holku, není problém. No já jsem to nechtěl říct úplně jako takhle, ale jak víš jak. Ale rozumíme se, já s tím jako problém určitě nemám. Ale a kdyby třeba jako se ti hodila i třeba jako nějak víc, tak vůbec jako není problém, ona jako dá se říct, že celý její tělo je prostě k dispozici na pronájem. Tak já budu jenom potřebovat asi vidět to, jak vypadá. Jako ona jakoby nevypadá jako k***, protože to bude dělat pro mě, vypadá jako normálně. No to nejde, že vypadá jako něco, ale já potřebuji prostě vidět, koho přijímám, chápeš? Ale jasný. Ona teďka byla... Čekaj, já jsem napiju. Píši to dáma. Kájo, promiň, my jsme prostě tě upráčili a točíme tady prank call a teď jsem to nedal. Prášem řekni něco. Ale já se ti sám jako oblouvám, že jsme tě jako volali, protože jako já jsem se musel fakt držet, abych se nesmál, protože už u první věty jsem chtěl chcípnout jako totálně. No já jsem právě byl z toho úplně v prdě, říkám, ty mama to vzala úplně v klidu, ne? Jakože se zbavila právě úplně jako normálně, ne? Kámo, já jsem... Jak jsem řekl, že si chce napít, ne? Kámo, ale já jsem byl v prdeli, protože ty jsi řekl... Jo, a proto jsem se začal s vám, proto jsem chtěl s vám, protože to znělo, vole, když jsou v hlubě úplně. Já našel dusit a já tak to jsem nedal. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Jo. Takže přátelé, děkujeme za zvědět. Je tak, nejdůležitější. Děkujeme. Díky moc. Bylo to skvělý. Děkujeme, jsme to mohli být. Zbytek na Hero. Moc se těším. Tak tohle byly prank cally. Práža. Ahoj.